Aktivuj si prosím zvoneček, protože náš kanál dost umírá a neměli bychom radost, kdyby jsme museli kanál ukončit. Díky. Kdysi dávno, dlouho před rozprostřením Freljordu, měl Orn celou legii kovářů, kteří žili na úpatí hory. Tvrdili, že Orna uctívali, ale kdyby se ho zeptal, řekl by ti, že se pletou, protože on sám tvrdí, že žádné stoupence nemá. I tak je ale pravda, že si postavili malé městečko a že bylo plné lidí, kteří chtěli vyrábět ty nejlepší věci na světě. Byly jich tam tisíce, vyráběli nástroje, vyráběli pluhy, vyráběli vozy a zbroj a sedla. Stavěli výhně a domy. Říkali si krbovci, protože nikdy necítili spalující mráz Freljordu a dokázali snášet nesmírný žár, jenž jim bublal pod bosýma nohama na stráních krbdomu. Stali se z nich ti nejlepší řemeslníci na světě a kvalitu jejich práce dokázal předčít jen sám Orn. Občas jejich dílo pochválil. Když se mu líbilo, co jeden z krbovců vyrobil, prostě řekl ucházející. To byla od Orna nesmírná pochvala, protože se už dávno naučil, že je nejlepší, když dobré dílo mluví samo za sebe. Orn nikdy nepřipustil, že krbovce obdivuje, ale někde hluboko vnitru mu vulkanické srdce klokotalo úctou pro těžce pracující lid. Nepoklekali před ním, ani mu neobětovali maso. Nedělali z jeho slov písmo svaté a nešířili je po celé zemi mezi lidi, kteří by je nechtěli slyšet. Místo toho se v tichosti soustředili na svou práci. Byli nápadití, šikovní a pilní. Tihle krbovci na Ornově tváři vyvolávali úsměv. Ačkoliv to nikdo nevěděl, protože pod jeho vousy nebyl úsměv vidět. Jednoho dne přišel Orna navštívit jeho bratr Volibear. Nebyla to žádná přátelská návštěva, protože bratři se spolu nepřátelili a také se dosud nikdy nenavštívili. Velký medvěd chtěl rozpoutat válku a potřeboval vyzbrojit svou armádu zbraněmi. Orn tu armádu viděl, kruté obludy, muže pokroucené do jiných tvarů, ve snaze Volibeara potěšit. Byli prostí a nelítostní a popudliví. Dej jim meče a sekery, dožadoval se Volibear se zlověstným úmyslem. Dej jim zbroj a já se ti odvděčím. Ne, řekl Orn, protože s Volibearovým dychtěním po válce nechtěl mít nic společného. Jak chceš, řekl Volibear, tak to přikaž svým stoupencům, mně je to jedno, prostě to udělej, jsem tvůj bratr. Tím Orna tak rozezlil, že mu velké rohy začaly plát ukrutným žárem. Ti lidé tam dole ve městě nejsou mí stoupenci, budují si věci sami pro sebe, jsou tiší a pracují tvrdě, to je všechno. Ale Volibear prokoukl bratrova slova a nahlédl ohnivého srdce v jeho hrudi. Přes všechny své chyby uměl Volibear velmi dobře číst ostatní. Jsou odrazem tvého vlastního obrazu. Ornovy rohy rudly, až začaly žhnout bíle. Jestli tě ještě někdy uvidím, Volibeare, zbiju tě tak, že v tobě zbyde jen jiskřička života, zavrčel. Kdybys tuhle hrozbu slyšel, myslel by sis, že by Volibear udělal moudře, kdyby odešel a nikdy se už nevrátil. Ale Volibear rád bojoval a moudrý nebyl. A tak si vzal jednu zbroj ze stěny v Ornově kovárně. Jestli mi nevyrobíš, co chci, tak si to vezmu. Na to se Orn na Volibeara vrhl a udeřil ho svými rohy. Byl to tak mocný úder, až se vrchol hory otřásl. Přesně tohle Volibear chtěl. Po celá staletí žárlil na lásku, kterou krbovci jeho bratrovi ochotně projevovali. Válečného medvěda to rozzuřilo. Bojovali spolu 8 dnů. Bojovali tak urputně, až se úpatí hory otřásalo. Jejich boj byl tak lítý, až z vrcholku krbdomu létal rozstavený kámen. Blesky bičovaly svah hory a z útesů tryskaly plamenné gejzíry. Nebesa černala a rudla. Země se třásla tak, že krev světa stékala po vysočinách. Výsledků bitvy mezi Volibearem a Ornem si všimli lidé z celého Freljordu. Když se kouř rozptýlil, bylo vidět, že hora přišla o svůj vrchol. Ba co hůř, všichni krbovci byli mrtví a z jejich města nezbylo nic, než kouřící rozvaliny a slábnoucí vzpomínka. Po mnoho století stála hora, kdysi nazývaná Krbdům v tichosti. Z kráteru, kde kdysi vrchol býval,
občas stoupal sloup kouře. Někteří říkají, že je to Orn, kterak zapaluje svou výheň, aby zabránil ohni vyřinout se spod povrchu světa. Jiní říkají, že vyrábí velkou zbraň, kterou jednoho dne použije. Jisté ale je, že Orna od té doby ve Freljordu nikdo neviděl. Nikdo nevěděl, kdo ten oheň zapálil, ale sloup kouře jsme viděli i z dálky. Z pár zimy náš kmen vyhnal na sever, kde byl kraj tak krutý, že se i naše válečná matka Olgavana celou noc třásla. Během druhé noci uhynulo naše stádo soboňů. Alespoň jsme měli třetí noc co jíst. Ale když jsme šplhali nahoru bez vrcholu, byla i tahle hostina pouhou vzpomínkou. Beznohý Kriek jí říkal půlhora starého Orna. Náš šaman už přišel o rozum, ale Olgavana nám nařídila, abychom toho blázna nesli. Přesvědčili totiž, že klíč k našemu přežití leží u zdroje onoho záhadného kouře. Zbytek však věřil, že pochodujeme na svou smrt. Svahy půlhory představovaly zmučenou krajinu z černého kamene. Nalezli jsme trosky zapomenutého města, které nebylo na žádné mapě. Nyní z něj zbývalo jen bludiště ohořelých základů. Kriek, který si hověl na Boarinových ramenou, trval na tom, že se kdysi jmenovalo Krpdům. Temná oblaka na východě ozařovaly blesky a ve větru byl cítit pach vlhké srsti a sladkého rozkladu. Naši průzkumníci se nevrátili. Všichni jsme věděli, co to znamená, ale nikdo z nás nechtěl pronést slovo Medvědovci nahlas. Šplhali jsme, dokud jsme nestanuli na okraji obrovského kráteru. Pak Kriek uviděl ten oheň, což bylo divné, protože beznohý Kriek byl navíc také slepý. Uprostřed kotliny byl zdroj onoho kouře, který stoupal až do nebes. Olgavana se domnívala, že příkré stěny kráteru nám alespoň poskytnou ochranu před kvílícím větrem. A tak jsme se stoupili do toho, co nejspíš bude naším hrobem. Doutnající krajina byla obtížně prostupná, ale zastavit se byt jen na chvíli by znamenalo sklonit hlavu a přijmout smrt. Pak jsme uviděli tu výheň. Ta klenutá stavba byla to jediné, co vypadalo, že to někdo ručně vyrobil. Měla podobu velké běraní hlavy a mezi hladkými dlažebními kameny prorůstaly trsy psárky. V beraní tlamě byl plamen tak jasný, že bychom ho viděli i se zavřenýma očima. Schoulili jsme se kolem něj, abychom se ohřáli, a Olgavana zatím vyložila plány na náš poslední boj. Bylo lepší zemřít na nohou, než schoulený zimou. Většina z nás byli farmáři, zedníci a opraváři, a jen málo který se mohl bojovými dovednostmi rovnat ostatním kmenům. Pečovali jsme o své starší, o nemocné i o děti. Nyní jsme byli daleko od pomoci Avarosanů, ale dálka dychtí jen po krvi a kostech. Proti spáru zimy bychom ještě měli jakž tak šanci, ale kdyby jako první zaútočili Medvědovci, naše obrana by byla tragicky krátká. Ta odporná legie na půl medvědích ohavností by nás doslova smetla. A brzy na to jsme zaslechli jejich sílící bojové vrčení, doprovázené dusotem jejich kroků. Cítili jsme jejich pach. Po úbočí hory jich slézaly celé stovky, jako stíny, kroutící se po tědičových svazích. Z nosítek jsme nadělali kopí a nože jsme si nabrousili o pazourky. Starším a zraněným jsme chtěli dopřát oveččin obřad a my ostatní bychom si zatančili s vlkem. Do rána by bývalo bylo po všem. Nikdo neviděl, kdo rozdýchal oheň, ale ten se rozhořel tak silně, až jsme museli ustoupit. Pak výheň promluvila. Její hlas zněl, jako když praskají klády. Volibear se blíží, řekla. Schovejte se hned. Není kam, odpověděla Olgavana ohni ve výhni. Netušili jsme, čí přítomnost nás obklopuje. Nepřátelé jsou nám v patách. Medvědovci nás obklíčili. Medvědovce. A oheň při těchto slovech vzpál ještě víc. Zastavím. Ty ostatní potíže si vyřešte sami. Psárka chytla plamenem. Dlažební kameny zrudly žárem kolem okrajů a posléze i uprostřed. Z puklin cyčela pára. Někteří odhodili svůj oděv, aby si ulevili od neustále stoupající teploty. Jiní omdleli. Další vlna spalujícího tepla nás všechny srazila na kolena a přiměla nás chlapat po dechu. Nikdy bych si nemyslel, že se tohohle dne dožiju,
volal Krieg a ronil slzy štěstí. Kámen začal tát, jako by byl z vosku. Zdivo stékalo po základech stavby. Kupolovitá střecha výhně se roztekla a propadla se dovnitř, až se zbytek jejího vnějšku vslil do rozžhavené kaluže. Náhle nás oslepil záblesk oranžového světla, v němž se nakrátko zračila jakoby lidská postava. Pak do vzduchu vytryskl gejzír plamene a pod nohama nám tvrdly kapky roztaveného kamene. Tam, kde stávala obří výheň, byla nyní obrovitá šelma, jejíž podoba se mihotala ve vlnách horka. A tam stál on, zapomenutá legenda, o které nám Krieg vyprávěl. Starý Orn, vysoký jako 3 ledové sosny, prastarý mistr kovářský, rychle schladl do podoby srstnaté postavy a z brady mu odkapávala láva, jež mu tvrdla na spleteném vousu. Oči měl jak rozpálené uhlíky, v jedné ruce držel kladivo, ve druhé se stejnou lehkostí svíral kovadlinu. Srotili jsme se kolem své válečné matky. Olgavana sevřela Felsveig, svou sekeru z pravého ledu, a přistoupila k Ornovi. Pokud jsou medvědovci tví nepřátelé, budeme bojovat po tvém boku, řekla. Pak gestem, které se na ledorozenou válečnou matku vůbec nesluší, poklekla a složila svou zbraň k Ornovým nohám. Pravý led Felsveigu tál a odhalil obyčejnou železobronzovou sekeru, která se skrývala pod ním. Ještě nikdy jsem neviděla, jak pravý led taje. Nikdy nikdo neviděl, jak pravý led taje. Přišlo nám moudré následovat Olgavanu a rovněž pokleknout. Orn zabručel. Vstaňte, klečení je smrt. Podíval se na sílící bouři, která nám vířila nad hlavami. S medvědovci se vypořádám já, nechoďte za mnou. Odvalil se směrem k postupující hordě, která se hnala kupředu brutální rychlostí. Viděli jsme, jak se jim v očích odráží jeho oheň. Boarin starého šamana pozvedl na svých ramenou ještě výš. Starý Orn báchá svým kladivem, z hor svými údery ková údolí, napůl zpíval ten beznohý blázen. Sledovali jsme v němém úžasu, jak onen tvor stanul proti medvědovcům zcela sám. S mocným řevem udeřil svým kladivem do země a k postupující armádě se rozeběhla prasklina, jež se zastavila těsně před jejich předvojem. K nebesům vytryskly proudy lávy a síry a na napůl medvědí válečníky pršel stuhlý oheň. Ať už byl Orn čímkoliv, bojoval pomocí rozpálené krve samotné země. Za medvědovci se ze země vynořily obrovské kusy strusky, které jim odřízly únikovou cestu. Orn se vrhl kupředu a drtil je dalšími údery svého kladiva. I tak ale každý z nich útočil silou 10 nájezdníků. Ale poznali jsme, když se Orn dostal k jejich zadnímu voji, neboť se ozval ohlušující výbuch. Strusková zeď se roztříštila a medvědovci létali vzduchem ve skřížených obloucích hořícího masa a srsti. Obloha potemněla popelem. Sloupy kouře stoupaly a srážely se s hrozivými bouřkovými mraky a dým protínaly blesky. Svět najednou hrozivě stichl, když se na bojiště vrhl sám 1000krát probodnutý medvěd. Poznali jsme jeho přízračnou siluetu. Kopí, meče a kly. To vše měl zabodnuté ve hřbetu. Ve šlépějích mu kráčely blesky. A smál se. Zadunění rohu otřáslo našimi útrobami. Z černých útesů se řinula láva, po svazích stékaly ohnivé řeky, které spěchaly k údolní kotlině, až se z nich stala přívalová vlna. Blesky bičovaly útesy a vypalovaly jizvy do skály a celý kráter pokryla hustá žíravá mlha. Viděli jsme jen modrobílé záblesky a pekelně karmínové výbuchy, které prosvítaly hustou párou. Žár z podzemí pálil podešve našich bot. Pak jsme si všimli té řídící se vlny plamene, která se změnila ve velkého běžícího berana. Orn se na rozstavenou šelmu vrhl a chytil tu věc, kterou nazýval Volibear, mezi svá ramena a lávového berana. Síla výbuchu nás všechny porazila. Beznohého šamana to odhodilo na 100 kroků z Boarinových ramenou. Celou tu dobu se spál. Čekali jsme celou noc, až nás tato velká pohroma pohltí, ale nestalo se tak. Slyšeli jsme jen řev 1000krát probodnutého medvěda a chrapot linoucí se z ohnivého berana. Když nám došlo, co před námi stojí, zachvátila nás hrůza i úžas najednou. Medvědovci byli zamrzlí v kameni a tváře měli jako skamenělé masky plné bolesti. Po Ornovi ani Volibearovi jsme neviděli ani stopy, ale ani jsme je neměli čas hledat.
Lovecké rohy z páru zimy oznamovaly jejich příchod. Sebrali jsme své zbraně a vyškrábali se na nohy. Z našich šatů zbývaly jen ohořelé cáry hadrů, ale mráz už nás do kůže nebodal. Olgavanina sekera kdysi z pravého ledu byla železobronzová a Olgavana nikdy nevypadala silněji. Krev v nás vřela, kručelo nám v břiše, byli jsme popálení a plní puchýřů, nazí a odkrytí. Pomazali jsme si hrudi popelem ve tvaru kladiva a na tvář jsme si namalovali beraní rohy. Zpívali jsme při vzpomínce na minulou noc a skandovali slova starého bláznivého Krieka. Věděli jsme, kdo ten oheň zapálil, a spár zimy to bude vědět také. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.